Jednička připravená. Bohužel pokus neúspěšný. Takže naložíme 150 kg padlů do Jilášovi Sokrvánovici, pak nastoupí Půček Vojtěch, který je připravat si může červený a hraje na Pavlu Kladivové. Příka připravená. Takže vše připraveno a nastupuje Pavel Goliáš, Sokol, Radovice. Takže vás posvědčujeme úspěšným přehrácím. Naložíme nyní rovných 170 kg Vojtěchu Půčkovi, powerlifting Brno. Vše připraveno Vojtěchu Půčkovi, powerlifting Brno. A opět upozorňujeme všechny závodníky, které soutěží, že musí do minuty po skončení nahlásit čas další pokusy. A pokusy uspěší všemi hlasy. Takže chystáme hodný 180 kg Lukáši Červenému z arény Pavly Kladivové. Vše připraveno Lukáši Červenému. A pokus platný všemi hlasy. Takže 185 chystáme Dominiku Hruškovi, kolega Vítkovice. Po skončení tohoto pokusu bude následovat jedna minuta vědoucího závodníka. Pokus úspěšný všemi hlasy, takže nahodíme minutku.
Kačka Jackie stála 140 kg Danielu Dvorskému, Viktorka Bohumín. Potom nastoupí Uriáš Pavel Dranovice, připravovat se může Bůjček, Bůjček, Powerlifting Brno. Takže vše připraveno, nastupuje Daniel Dvorský, Bohumín. Takže pokus vakuje platný. Takže 155 přístání Pavlu Poliášovi za Vranovice. Pak nastoupí Půjček, obdělitý Pedro a připravovat se může červený Lukáš. Na Pavlín Vladivo. Takže vše připraveno na vládě Pavla Poliáše, Sokol Vranovice. A pokus platný všemi hlasy. Takže přistáváme 180 kg Vojtěku Půjčkovi, powerlifting Brno, pak nastoupí červený Lukáš a připravovat se může Hruška Dominik. Bohužel pokus je to neúspěšný 2:1. Takže 190 přistáváme Lukáši Červenému. A po něm pak nastoupí Dominik Hruška. Vše připraveno Lukáše Červeného, Arena Pavly Kladivové. Takže pokusíme hlasy a naložíme 195 Dominiku Hruškovi z klubu Golbert klub SSK Vítkovice. Vše připraveno. A pokus je to úspěšný. Takže nahodíme minutku. Thank you.
závodníky, a diváky, že po třetech bude 20-minutová přestávka. Čas vypršel, minutová přestávka skončila. Prosím naložit 160 kg pro Pavla Goliáše, to je z Vranovice. Úspěšný pokus, že vyhlásím, nyní navýšíme 200 kg pro Lukáše Červeného a Reálu Kladivové Praha. Činka připravena a ke svému poslednímu pokusu nastupuje Lukáš Červený. Platný pokus je vyhlasí.
Nyní snížíme na 167,5 kg.